Víte, když jsem začínala, neuměla jsem ani pořádně hrát, natož zpívat. Tím chci říct, že to, co si přejete a co chcete, si nikdy nechejte vzít, ať už je cesta za vaším cílem dlouhá jakkoliv. Já vás vítám u chytrého věžce, tady je Radžníš. Zdravím všechny své odběratele, staré i nové. A uvidíme, co potřebujeme vědět, aby se naše zmatená duše trošičku zorientovala. Tady není to výklad, který by měl vyvěštit budoucnost, je to výklad, který má povědět příběh, který pomůže zcelistvit ty střepy naší duše a zase v nějakou ucelenou nádobu. Je to jako kdybychom spravovali talíř, který se nám rozbil. I když, abych pravdu řekl, já jsem teď talíř, co jsem rozbil, vyhodil do koše, říkám, no lepit to teda nebudu. Ale naše duše není rozbitý talíř, naše duše chce víc péče a proto tady budeme vykládat z těchto kartiček, abychom si tu duši trochu poslepovali dohromady a zaléčili. A proč zrovna teď potřebujeme zaléčit duši? No, proč? Protože jsme celý den ve své zbroji a vypadá to, že bojujeme na každodenní úrovni s lidmi v různých situacích. Přestože to není nějaký velký boj, vrátíme se domů, sundáme tu zbroj a připadáme si ošušňaní, okousaní ze všech stran, jako když nám někdo sápal tu auru. No a je potřeba se nějakým způsobem spojit se srdcem a s tím srdcem se spojím skrze nějakou četbu. A nějakou specifickou, která je o lásce. Nemusí to být přímo láskyplná četba, jakože romantické příběhy, že by to muselo být něco třeba z Červené knihovny, nevím, že by to musela být Angelika. Ne, ale může to být, mělo by to být protchnuto energií lásky. Tedy rozhodně to nebude horor, nějaká detektivka, kriminálka, i když dneska spíš než čtení se na to díváme. A nicméně v tom čtení, jako kdybychom neměli mít stres, já si dokážu představit, že spisovatel tak dobře vybuduje napětí, že z toho nebudu celou noc spát, což mi nepomůže v tom, aby moje duše se jako uklidnila. Možná proto mám teď zvolit nějakou láskyplnou četbu. A i ta někdy bývá dost dramatická, takže ono si jako člověk moc nevybere. Nicméně tadyhle je informace. Moji duši vyléčí a četba o lásce. Vydá ho. A já se ráno zrodím jako ten děd vševěd. Zas mám hlavu plnou vlasů a až večer teprve budu mít ty tři zlatý vlasy. No. Takže ráno se zrodím jako nový člověk. Můžu jít do práce, jsem ale v klidu a ohlížím se zpátky, jak ten den krásně utek. Jak stačilo málo k tomu, abych zůstal v pohodě. Stačilo z něco z toho dne vyškrtnout. A takže vlastně, abyste si pomohli, potřebujete do svého života naordinovat jeden den bez něčeho, co obvykle děláte pořád, vytrvalé. Takže pokud se vytrvale díváte na detektivky, dejte si jeden den bez detektivek. Pokud vytrvale kouříte, dejte si jeden den bez kouření. Pokud se díváte každý den na seriály, dejte si jeden den bez toho seriálu. Dejte si jeden den bez sladkého. Jo? Že ten výklad nás směřuje k tomu, abychom jeden den dali bez něčeho, co nás stravuje. Tady se hovoří přímo teda o nějaké těžší energii, do které vstupuje v podobě knih nebo čtiva. Možná, že vedle postele máte hororovou knížku, máte ji tam jenom položenou a už ta energie tam dělá svoje. Jako uvažovat teď víc o tom, kde spíte, jak spíte, jestli tam máte uklizeno, jestli tam máte vyvětráno, jestli tam máte něco, co tam nemá být.
Měli byste být v souladu s tím místem, ve kterém odpočíváte. No. Něco vám to pravděpodobně přinese, když to uděláte. Tadyhle vidíme takové, já jim říkám souputníci, vidíme jako dva souputníky, kteří se přes takový val dívají na ženu, co odpočívá ve svazcích, chtěl jsem říct konopí, ale konopí to není, ve svazcích, jak se tomu říká, jakého ječmene nebo ovsa, nějakých klasů, které představují bohatství. A ty dva souputníci se na ní dívají a chtějí to bohatství zřejmě získat, ale získají ho tak, že ji nějakým způsobem pomluví. Udělají z ní něco, co ona není. Udělají víc frivolní nebo nebezpečnou. Mně tady úplně chodí, jako když nějaký páreček, a teď už je jedno, jestli jsou to dva muži, dvě ženy, nebo jestli to je smíšený pár, nebo jestli to je skupina. Mně přijde, že oni jako závidí, ale vůbec si to neuvědomují. A ještě v nich vnímám takovou celkovou povrchnost. A pak mi přijdou, že, pak mi přijde, že jsou nemocní. Že tam část hraje nějaké onemocnění, které si vůbec neuvědomují. Je to třeba jako toxoplasmóza, která z nich udělá povrchnější lidi. Jo? Prostě nevědí, že mají toxoplasmózu, tak prostě ta toxoplasmóza z nich udělá docela dost povrchní lidi a za pár měsíců, tadyhle kolik to máme, 10 měsíců, nebo za 29 dnů, to je rychlost, tak prostě jsou povrchní, nevědí o tom a z té povrchnosti vlastně z ní, mi to tady chodí říct, tak se nezlobte, z ní udělají couru. Jo, jakože, no jo, no tak to se teda dostala, jak se dostala k těm penězům přes postel, to je jasný. Jo, a vlastně ještě to začnou rozšiřovat, jakože to je pravda. Takže vlastně na té ženě něco ulpí a je zajímavé, že ona jako v tom v klidu jako je, jí to nevadí. To je zajímavé, že jí to nevadí. Že jí nevadí, že je z toho nějakým způsobem osočovaná nebo pomlouvaná. Mně přijde, že ona je jako uvnitř sebe smířená. Jako se všemi svými podobami. A že jenom pouze ta povrchnost, co na ní nalepila nějakou pomluvu, v tom vidí něco nízkého. A ještě mi chodí, že víc než závist v tom hraje roli zábava. Jakože to udělají pro zábavu. Takže ta vaše duše se může cítit zmatená trošku tím, že na vás druzí projektují nějaké své nespracované věci. Vy si máte uvědomit to, co vás činí šťastnými. A je tady doporučená technika jako prázdné misky. Uvědomte si, že před vámi leží prázdná miska. Možná si tady můžeme takhle položit ten pytlíček, můžeme si představit, že to je prázdná miska. Já se do té misky, která je prázdná, v klidu dívám. A ta miska je stále jenom miska. Nic víc, nic míň. Když se na ní budu dívat a budu spokojený, bude to stále tatáž miska, jako když se na ní budu dívat a budu chudý. Nestane se z ní žebrácká miska. Bude to stále tatáž jedna miska. A pak je tady ještě zajímavé, že tady máme tyto dvě karty, tyto dva muže, kteří přistupují k té misce. Přistupují k ní z druhé strany a dívají se na ní. Jeden k ní zaujímá stanovisko, že by ji mohl prodat, a druhý
Že je to dobrá kořist. Jsou věci. No a teď už můžeme jít v klidu pracovat. Takže nechte to na sebe působit a běžte něco dělat. Třeba umýt nádobí, nebo setřít, nebo co rychle teď potřebujete ještě udělat před spaním. A ať si ty energie teď sednou a ještě vám k tomu určitě něco přijde. A já se budu těšit příště. Pa, pa.